Ne. Máš poslední šanci, abys dokázal, že se dokážeš poučit. Do toho. Buď mě potřebujete, nebo ne. Tak se rozhodněte. Můj úkol není, abych tě zabila. Ale brzy přijde další. A jestli budeš zase odmítat svůj osud, ukáže ti, že děláš chybu a zaplatí za to i celá planeta. Tak snad se předtím konečně vzpamatuješ.